Všechny vás vítám a v lásce Kristově zdravím. Jsem děčná za to, že můžu teď na tomto místě být. Vyřizuji pozdravy od Radka. Není tady, já jsem tady právě proto, protože on je pryč, vrátí se ve středu. Zapomněl to minule říct a delegovat mě, že budu vlastně kázat a pozbudím vás ve slově. Jsem děčná za to, že tady můžu stát a řeknu vám nějaké věci, co se mně staly, a věřím tomu, že vás to pozbudí. A měla jsem kázat, co se týče, jsme byli domluveni o slově na něco k velikonocím, o kříži. Byla jsem na to už jakoby nachystaná, ale když jsem ve čtvrtek si sedla a začala jsem si chystat slovo, tak úplně jsem vnímala, že mám mluvit, prostě pořád na mě vybíhaly slovo pokoj boží, neboj se, šalom, už nějaké věci z tohoto, zaprvé to mám hodně naposlouchaný, že se tím sama pozbuzuji, čtu o tom, tak jsem chtěla, prostě vnímala jsem, že vám to mám taky předat, ale v pátek večer jsem se modlila a prosila jsem pána, aby mě dal tu horlivost ve mně probudil, protože jsem cítila něco jakoby na sobě, že to není ono, tak jak když se scházíme a najednou něco prostě mluvit a být tady a prostě je to něco jiného, tak jsem prosila pána, ať probudí ve mně horlivého ducha, ať můžu sloužit v radosti, že vlastně jdu spíš z povinnosti, že to je zvláštní, měla jsem takový stav, já vám pak řeknu, proč to i všechno bylo, a myslím si, že mnoho z vás to taky zažívá. A nejenom to, že mají před kameru, nebo tady pozbuzovat, ale proto, že je tady tento čas, který je. A tak chci říct, že pátek jsem se modlila a v sobotu ráno mi přišel odkaz. A jak já na to nejsem, co se týká proroctví, dávám si na to hodně pozor, protože máme s tím za leta zlý zkušenosti tak jsem byla vždycky taková, nebo většinou zpátečnická, ale toto ohledně toho sidro, to, co je, to je nadpřirozené, nebo teď nevím přesně, jak se to jmenuje už, ale určitě jste si to mnoha zhlédli, tyto dva proroky, ve mně, už když jsem to začala poslouchat, se úplně tak rozhoril duch, že já jsem, mě se chtělo prostě plakat, byla jsem víc vděčná najednou, vnímala jsem, že se ve mně probudil ten duch, kterého jsem potřebovala znovu probudit do té horlivosti a úplně některé slova totiž, co tam říkali, já vám to pak řeknu, já se za chvilku začnu modlit a potom začnu mluvit k těm věcem, že se mi stalo, že jsem si našla svůj starý zažloutlý sešit z roku 2000 a začala jsem hledat ty svoje poznámky, které jsme si psali s Radkem, nebo hlavně já, on má jiný svoje, ale já, když jsme se postili, byla velmi vážná situace, ať už v naší rodině, i v církvi, a co bude dál, už jsme byli skoro 10 let věřící, nebo už vlastně ne skoro, ale skoro dvanáct, to, to, to už tak utíká. A chci říct, že jsem si tyto zápisky psala a tam přesně některé tyto věci, co byly v tomto proroctví, korespondují, co nám bylo řečeno. Pak na to vlastně Radek byl za nějakou dobu povolán za pastýře, ale úplně vnímám, jak Bůh toto chce znovu v nás probudit, protože opravdu musíme nosit přilbu spasení a přiklívat se krvi Ježíše Krista, protože proto je tam, aby jsme nezapomněli. A člověk už na to v tom, jak chodí a i když žije ten styl křesťanský, že je nám spolu dobře, tak není to už všechno úplně z ducha a není to v tom životě v Ježíši Kristu, tak jak by to správně mělo být. A nebojte se, pozbudím vás, protože to, co se teďka děje, je proto, a to jsme se taky zhodli s Radkem i s některými služebníky, když si voláme, bavíme se, že to, co se teď děje, Bůh obrátí na dobré, že obrátí na to, že si budeme být zvážit toho, že můžeme být v církvi, že můžeme chodit do práce, že se můžeme naštěvovat, že se můžeme společně být, že všechno toto se může úplně změnit na dobré. Věříme tomu a v tom proroctví je to také. Takže já se teďka pomodlím, prosím, pomodlete se se mnou, abychom toto úplně vydali k pánu protože ještě budu mluvit k tomu úvodu a potom uh, půjdu dál k modlitbě. Takže, no ale ještě jsem vlastně měla říct, uh, ještě než se budu modlit, tak bylo mi řečeno, že mám udat úvod knihy, takže ještě toto. Uh, autorita věřícího od Keneta Hegna. Uh, někteří to nemáte, protože to už ani nevychází, ale někteří, kteří jste dlouhodobí křesťané už, tak na tomto jsme opravdu začínali. Uh, v křesťanství Kenneth Hegn, Derek Prince, to pro nás byly základy růstu a z tohoto jsme čerpali žili. A proč to tady ukazují? Protože v dnešní době k tomu budu taky hovořit. Bůh chce obnovit autoritu věřícího, protože. Bůh, jak, jak, jsem řekla, že mě oslovili některé věci z toho proroctví, nám Bůh tenkrát před těmi 20 lety mi řekl, že jeho jméno je velice znevažováno na nárožích a hlavně od křesťanů a že po církvi se šlape jako pochodníku. Je to i v Izajašovi. Já něco pak přečtu, že křesťané se hodně obrací spíše do Egypta, to znamená do světa. A aby jsme se z toho obrátili, že Bůh nás miluje a Bůh chce pozvednout autoritu a bude velká sláva, ale tu slávu Boží nesmí nikdo z lidí brát na sebe. Jedině Bůh si nás může použít, aby každý jeden z nás jsme navázali lidí přes nás na jeho srdce. Takže velice dobrá kniha nebo brožura. Dá se ji okopírovat, není problém. Tady to se pozvedne, jak vlastně používat správným směrem. A když to vidím teďka, jak vidíme i často známe ve našich kruzích, že posloucháme Kitamura, Kopelandovi a jiní tyhle služebníky okolo, kteří nás velice pozbuzují, tak všechno toto jsou vlastně jeho učedníci. Má velice široký, pole a veliký ovoce tento služebník, který už je u pána, ale vlastně pořád nám mají co předávat takže úžasné. Někteří z nich byli přece sloužitý u nás v, v církvi milosti, církvi víry, takže určitě víte, o kom mluvím. Pak další kniha je tam i z tohoto vlastně a tato je Umění přímové modlitby a to jsem si všimla, že už byla i nově vydaná ještě, takže tu byste mohli ještě sehnat. Toto pozbuzuje právě v těchto časech, protože je velice důležité se modlit. Když chceme obnovu, tak obnova začíná našimi ústy, to znamená i modlitbou a hlavně i pokáním, k tomu taky více. Až osobně, osobně až kázání po modlitbě, a potom slovo na každý den, kdo chcete, tak mě dejte vědět a já vám to aj dovezu nebo pošlu poštou, protože teďka se nemůžeme scházet, přišlo to, je to taky pozbuzující. Tady vlastně v tomto toto víte, že to je na každý den a je to vytrhaný různý, a i z takových knih jsou tam, něco, něco jsem úplně našla, že tam je třeba něco vysvětlený, verš, to, co je v některých knihách jako vyučování, ale že se to hodí dát i na ten den. Takže to je všechno, co se týká oznamu. A teď prosím, pomodlete se se mnou. Haleluja, ať jsme ve shodě. Haleluja. Oče nebeský, tebe chválíme, ctíme tě, vyvyšujeme tě. Děkuji ti, že teď můžu být na tomto místě. Děkuji ti za to, že se můžeme teď společně s bratřími sestrami setkat, i když se nevidíme, tak věříme, že v duchovnu jsme spojeni v jednotě. Pánem Ježíšem Kristem, jeho jménem, ty jsi nás povolal, pane, do boží rodiny, bez rozdílu nás miluješ a děkuji ti, že i touto cestou se můžeme pozbudit a stát teďka nebo být u tvých nohou, slyšet tvé slovo. Všechno ti toto vydávám a děkuji ti, že tady můžu být a kázat tvé slovo a hlavně Duchu Svatý tě teďka zvu. Zvu tě, pane, ve jménu Ježíše Krista do toho to, aby si v tomto vysílání pozbudil každé jedno srdce, aby se pozbudila každá jedna duše, aby náš duch, duše, tělo i mysl se plně srovnali do, do souladu s tvojí boží vůli, aby pane, i teďka v tento čas nám pomohl ho očistit svoji mysl od všeho zlého, od, ať umíme věnovat ten čas tobě a ať slyšíme tvůj hlas, co máme napravit, v čem se uzdravit, od čeho se máme oddělit, co prostě máme zanechat nebo do čeho znovu vstoupit, co jsme zapomněli už, co z nám připomněl a měli jsme dělat, tak nám to připomeň Duchu Svatý. Modlím se za celou tuto, za tuto část, pane bohoslužby, od začátku do konce, aby, si byl, aby to bylo ve tvé režii, pane, prosím tě, pomaž to slovo, ať mluvím plynu a jasně, srozumitelně, ne z vlastního, ale od tebe, Duchu Svatý. Prosím tě o to, slovo Boží oživ. A já se modlím za každého jednoho posluchače teď, aby v každém jednom padla každá zlá hra z zastrašování, strachu, skrze média, skrze různé věci kolem koronaviru, skrze budoucnost, jejich práce, zaměstnání. Toto vykazují od našich životů, z našeho smyšlení, z našich emocí. I teď poslouchání Božího slova vytrhává toto z našeho srdce, proklamuj nad námi moc Božího slova a proklamuj šalom, pokoj Boží, protože i teď v této chvíli se posiluje duch jednoty lásky Kristovi v Božím lidu, i teď se posiluje ta jednota a je spečetěná pokojem Božím, který převyšuje každé pomyšlení. Děkujeme ti za to, chválíme tě, Oče, že ty pozvedáš svůj lid a že všechno zlé můžeš obrátit na dobré. Vydávám ti, pane, každého jednoho bratra, sestru, vydávám ti naše životy, naše děti, všechno, každou oblast a dělám a přikrýváme skrze svatou krev Ježíše Krista hranici ochranou kolem našich životů, kolem lidí, s kterými se stýkáme a každé jedné oblasti, kde žijeme, ať už je to práce, rodina, ať už je to studium, ať už jsou to různé vztahy, sousedí, známí, všude, kde se pohybujeme, ať je na tom moc svaté krve Ježíše Krista, ta ochrana, která posvěcuje, ochraňuje a uděluje od zla. Děkujeme ti, pane Ježíši, že když tvoje svatá krev nás, pane, přikrývá, tak jsme v ospravedlnění a proti ospravedlnění neobstojí nespravedlnění. Proto odmítáme nespravedlnost, odmítáme jakékoliv lži, jakékoliv nafukování a zlé životní pocity, protože my jdeme teď, necháváme se oblékat do Boží lásky. Děkujeme ti, pane, že tím vším, čím teďka procházíme a každý jeden, že tím vším projdeme na Tvoji slávu, protože jsi nás postavil do triumfálního průvodu. Jsme ti za to vděční. Amen. Amen. Takže, tak jak jsem řekla, v pátek jsem se modlila a prosla jsem Pána. Ano, stalo se. Takže chci vám říct, co jsem si přečetla v tom sešitě žlutým, že jsem si úplně, musím říct žlutým, protože to bylo totálně zažloutlý. Říkám, no to ani není možné za 20 let, jak může sešit takhle zažloutnout. A ji jsem ho odložila, protože a vytahla jsem i svoji starou Bibli, která byla úplně moje první, která už má i nový obal, ale a i přes ty byly budu mě problém to přečíst, ale schválně jsem si to tady prostě dala, co mě oslovilo, protože Věřím tomu, že to není slovo jenom pro nás, že to pán připomíná, ale to, že opravdu nás chce změnit k lepšímu, ale uvědomme si jenom ti, kteří to myslíme vážně. Pokud nebudeme chtít změnit svůj životní styl a budeme chodit do církve jenom tak, jako že jsme chodili. A myslím si, že už to stejně tak nebude, protože tady tato doba to změní. Například včera jsem mluvila se sousedem, co se tak potkáváme v ulici, bavíme se a nějak jsme začali a on sám řekl, že věří tomu, že ani nevěří si, že se úplně teďka svět změní a že vidí, že už to bylo asi potřeba, že jsme byli všichni moc rozežraní. A když to řeknou i lidi ve světě, na to, co mi křesťani. A myslím si, že je potřeba, aby křesťan byl i pokorného, laskavého srdce, ale měl zdravé sebevědomí, to vždycky říkám. A ne to, že máme pána, že to není znáš kámoš, jak to říká vlastně i v tom Sidrot tam, protože toto už taky hodně se stalo, že jako by se sprofanovalo jméno Ježíš. A já vám právě chci říct, co mě připomnělo, že Bůh už nechce tady tyto věci, ale je tak úžasný, že Bůh nás miluje a On nás chce pomoct, aby jsme se probudili a dostali znovu do té počáteční horlivé lásky. Ale už teďka věřím ne bez rozumu, ale z moudrosti. Teď je potřeba zuročit za ty roky, co vlastně jsme se učili, kázali, čtetli, aby to začalo pracovat, aby jsme na to neříkali jenom amen, ale stejně si pak dělali svoje. Protože už to někdy bylo vidět, že i v týdnu lidi, lidi více byli v práci, uhonění, upachtění, už se jim nechtělo, už byli unavení a tady. A, tak dále. a už tak, jak říkal jeden bratr z Prostějova dětský, už je tady jenom těch pár držáků, co to drží. A to bylo, to myslím, že všeobecně asi všude. Ale já věřím tomu, že teď se církve naplní, lidé se probouzí a Bůh nám dává správný směr cesty. Že i když jsme šli napravo nebo nalevo a nešli jsme přímo tou cestou, kterou jsme měli jít, tak Bůh teď dává tu cestu skrze jeho světlo a stojíme nohama na zemi a jdeme správně, když nás vedou andělé a jeho slovo. To je to, co jsem se modlila, že jeho slovo je světlo, anebo pravda a proti ní neobstojí lež. Proto vás si pozbudit, haleluja, že tenkrát, tady v tuto dobu, když jsem to četla, někteří, co nás znáte díl a jste s námi dlouhodobě už v církvi, tak je pravda, že to už znáte, možná to budete slyšet po několikáty, ale vidíte, že i já, která jsem to slyšela s Radkem, když jsme se modlili, postili, nám to Bůh znova připomněl a dal na to větší důraz. Takže tenkrát před těma 20 lety Bůh řekl, že když jsme se modlili, co bude dál a kam máme jít a tak dále, to nebudu úplně už rozebírat, to není teďka potřeba ani podstatný, ale to, co Bůh řekl. Já jsem si vás povolal a pomazal pro svoji službu. Nebyli jsme ještě pastýři, byli jsme už věřici, ale to i vás si Bůh povolal a pomazal pro svoji službu. To není nic vyvyšujícího, že nás. Ale tenkrát nám tak Bůh odpověděl a řekl, připravte cestu pánovi třikrát, brzy přijde pán Slávy a já přijdu a zatřesu celou církví, kterou chci očistit až do každého zrnka prachu. Já jsem ten, který jsem. A prostě to bylo tak silný, že vím, že dlouho jsem nemohla ani stát z křesla, potom na nějakou dobu rady by povolány za pastýře, dobře. Mezitím nám bylo i řečeno, jsem měla sen, že mnoho lidí, a myslím si, že to platí i teďka, ano, naučili jsme se mnoho věcí a dělali jsme zprofanovaně, jak jsem řekla, Svatou krvi jsme všechno přikryvali, ve jménu Ježíše jsme odmývali, pak jsme se otočili a stejně jsme si dělali svoje. Spoustu je dobré, prosím, jestli vás něco usvědčuje za tu dobu, anebo víte, že jsme měli něco zlé skutky a už teďka prostě Bůh nechce, aby jsme v nich byli. On sám vymaže kvůli sobě naše hříchy a hodí je za sebe do moře, na ně nespomene. Tak je potřeba, když soud začíná od Božího domu, rychle běžet, kleknout a činit pokání. Pán odpustí, protože skrze pokání bude obnova. A činíme pokání nejenom sami za sebe, když víme, že se dělí zlé uh, věci v církvích, i, i v, uh, třeba v naší zemi. Za to jsme povinni činit pokání. Všeobecně i. Tak jako Daniel, když chtěl obnovu, tak se modlil a postil. On neudělal ty zlé věci, za které se modlil a prosil pána. A my jako křesťané máme být v zástupné modlitbě v tomto stát a prosit za odpuštění. Často se zradké modlíme, máme odpusť, pane, ty různice sektářství, rozdělení, nafukování se, urážky, podrazy, zrady, toto všechno navazuje to zlo na sebe. Jak? A potom haleluja, vzýváme jméno pánovo, lidi v církvi se ani nepozdraví, dělají, že se nevidí radši, radši tě nemusím a tak dále. Jasně, že jsou věci, že některé věci se nedají, ale nemůžeme s tím to být. Jakože dívat se do zeme, pak jít společně na večeři pánovu, ale přitom nenávidět sebe. To, jak, jak prezent, to je přesně to, že pánovo jméno je znevažováno po celé dny. Bůh, my máme být prezentanti Božího království, my jsme vyslanci, Bůh nás povolal a vyslal. To znamená, že máme jeho slovo prezentovat, máme prezentovat Boží království a Boží království toto není. Když se modlíme v očenáši, Bože, ať je tvoje Boží vůle taková, jaká je v nebi, tak i na zemi, tak v nebi není žádný hádky. Tam nejsou podrazy, ani zrada, tam není dělání někomu zle. Tam není, aby se mezi sebou lidé prostě podradili, podrazili a prostě si dělali škodu. Manipulovali se, zneužívali se, okrádali se mezi sebou. To je strašný. Rozvody, to je prostě na dnešním pořádku mezi křesťany. Já mluvím zase všeobecně, to prostě nelze. A toto všechno aby jsme za to měli čin pokání. A i když to neudělal, neudělala, nebojte se takhle modlit. Je to pokora před pánem, ne před lidmi. A Bůh obnoví. Skrze pokání Bůh uzdravuje. Obnovuje. Ne, když si přečtete na... To teďka mě tak napadlo, nemám to napsané, ale na konci Malachiáše, poslední knihy Starého zákona, kde se potom na dlouhou dobu Bůh odmlčel, tak je, že Bůh obrátí srdce od, děti k otcům a otců k dětem. To znamená, a, nestihne zemí kladbou. A co to znamená? Kolik je mezi námi dětí, které nerespektují svoji rodiče spouru, autority, rodiče taky třeba svým životním stylem a svým životem taky neotáčí svoje srdce k dětem, takže nedávají dobrý příklad. I za to je potřeba se modlit. A můžeme to obrátit i na to, že i ovce nerespektují svoje pastýře, anebo i pastýři nemají své srdce vůči ovcím, aby to bylo na stejné rovině. Ale když toto se uzdraví, protože to jsou duchovní otcové, kazatele, učitelé nebo ti pastýři vůči svým ovcím, takže když toto se uzdraví, Bůh nestihne zemí klatou. Když se uzdraví rodiny a dá se na pořádek autorita, taková, jaká má být, autority postavil Bůh, to já si nevymýšlím. Bůh Toto učinil a jsou autority různého druhu. A to teďka nebudu o tom mluvit, ale mluvím tady o tom, že do toho nás pán volá, aby jsme činili pokání a i za zemí, nebojte se modlit, pane, odpust to zemi, že tady je třeba mnoho okultismu, potratu, prostě zlých věcí a tak dále, prostě vraždy a já nevím, co všechno ještě zlýho bys můžeme vyjmenovat. Za toto můžeme prosit a Boha, aby nám to odpustil a přikl svatou krví. Jestli chceme, aby náš národ byl zachráněn proti sice království, je čas do tohoto vstupovat. Nemůžeme žít už jenom prostě jenom tak a říkat, přiklívám se krvi Ježíše Krista a dělám si, co chci a vyběhnu. To chci na to poukázat, že právě tenkrát při těma 20 lety, jak se k tomu vrátím, tak já jsem měla sen a Bůh mi ukázal a od té doby vlastně to naši víte, že se už dělají ty modlitby, stojí se před posty jsou, s malýma přestávkama, mezerama to bylo, ale je to tady i v Brně, je to i v Prostějově a připojili se misijní skupiny, které patří pod autoritu naší těchto zborů. Tak za to jsem velice vděčná všem vám, za to děkuji, že jste věrní, trpěliví a postíte se, modlíte se, nejenom za sbor, ale i za potřebné věci, i za stát a za to, co vždycky se napíše. Jsme za to vděční a věříme tomu, že to bude dál pokračovat a bude to na pozvednutí i pro vás. A všichni, kteří jste schovaní, tak vám žehnám a přeji, když se modlíte skrytě, ať Bůh zjevně vás pozvedne a požehná. Amen. Takže tak, že je dobré. A co jsem tímto chtěla ještě říct? Jo, že ta svatá krev, že uh, viděla jsem lidi uh, ze sboru, kteří už ani ve sboru nejsou, někteří už nejsou ani na světě, ale šla jsem nad po takové planině a lidi se točili na kolotoči. A nad nimi byly tady holubice a potom ty holubice měly usekly hlavy a drželi lidi, drželi nad sebou a pořád se točili a tak na sebe jako kapali tu krev. Jsem si říkala, co to, to, je, to, je hrozně, to je, je, je nějaké nesmysl. A úplně jsem slyšela potom hlas v tom snu, Prej, že lidé berou nadarmo krev Ježíše Krista. Takhle konají s mojí krví a točí se ve svým kolo běhu života a vůbec je nezajímá. Tají ty věci, co se děje a že to je prostě ohavnost. A že není nikdo, kdo by stál na hradbách a modlil se v mezerách. Potom v mezeře. Potom v Ezechielovi se mě ukázalo slova tam, je, že není nikdo, kdo by stál na hradbách a modlil se úplně mě to zatřáslo a té doby jsme se začali modlit, protože církev jak se bude rozšiřovat, tím víc je potřeba, ty hradby se rozšiřují, modlit se a chránit ty lidi a jeden druhého a být si jeden druhému zácní. Amen. Takže, co jsem tím chtěla říct, nesmíme brát nadarmo boží krev, protože my máme brát s úctou, s láskou, s pokorou, a vědět, že tato krev je tak drahocená, když pán Ježíš to, prostě Bůh to takhle udělal, že dal to nejdražší, co mohl, že jeho svatá krev není vyčislitelná ničím, ani drahokami této země ničím, drahokami, zlatým stříbrem ničím. A proto musíme s úctou a s láskou přijímat tuto krev, modlit se a nebojte se, dělejte hranice ochranné skrze krev Ježíše Krista, každou oblast vašeho života, kterou vám Bůh svěřil. Jsme i tam, kde žijete ve městě, v tom státě, i tady máte autoritu. Nedělejte co, kde nemáte autoritu, ale modlete se. Proto je potřeba i tu autoritu věřit si ho přijmout a uvědomit si, že Bůh nám dal tu autoritu a on ji bude pozvedat. Když to budeme dělat s úctou, tak to nebude tak, že jak je napsáno, že bude církev pošlapána. Protože něco se naučit a říkat to jenom tak jako nějakou mantru, tak to už můžeme jít klidně k Budhovi nebo někde jinde takhle a můžeme mlít ten mlínek. To máme dělat s úctou a láskou, protože Boží slovo je mocné, silné. Teď Božím slovem Bůh stvořil prostě věci, svět. Oddělil světlo od tmy, oddělil souš od vody, stvořil člověka, vdechl tam život. To slovo je mocné a jeho slovo bylo povýšeno nad každé jeho jméno. Takže co to znamená, že Bůh nám dal takovou obrovskou sílu do našeho nitra a teď to chce z nás probudit? aby tak jsme jednali a všechno to, co se teďka děje, včetně koronavirusu, který to slovo, už jsem říkala, že už, když už jsem tenom viděla, jenom pustím počítač, seznám, nebo někdo mě něco pořád, ale už říkám, už mě to nezajímá, i kdyby to bylo pozitivní, ale toto mě úplně přitáhlo a jsem ráda, že jsem si to poslechla. Protože kolik hoaxů polopráv nesmyslu přišlo. A i jsem se někdy stalo, že jsem se tomu skoro věřila. Díky bohu, že máme kolem sebe lidi, kteří tomu rozumí, že jsem to mohla poslat a nechat to zkontrolovat. Takže prosím vás, bratři a sestry, dejte si pozor, co posíláte. Protože v Biblii je napsáno, že za každé slovo budeme souzeni. A pokud posíláme věci od různých lidí a nějaké konspirace, nějaké polopravdy, i za to budeme souzeni. Prosím, posílejme si věci, které pozbuzují, potěšují a když tak radši nic. Protože dát si na to pozor. Úplně, já jsem ráda, že už to tak není poslední doba. Ano, poslední doba je, ale Bůh má ještě svůj plán a je dobré, že Bůh chce svoji slávu vylít na tuto zemi. Nebo tak to bych chtěla tak říct. Takže teďka uh, vám přečtu co se týká, abychom se z tohoto obrátili, co mě ještě, jsem si to tady, jestli to teda přečtu, o, o krvi Ježíše Krista, abyste mě věřili, já jsem si to tady všechno psala. A to, co tam vidíte, co je taky pomačkány ty stránky, to jsou moje staré slzy 20 let. To byla taková hrozná doba, že už bych to vrátit nechtěla. Ale zase musím říct, že když se člověk postil, že úplně prostě takový nadpřirozený, že to bylo jako by skoro každý den, ale to je jasné, že nežijeme v mystice, ale ona si musela přijít ten tlak, ne by ho Bůh na nás dal ale Bůh to obrátí na slávu. Amen? Takže to je dobře. A já vám přečtu, co Bůh tady řekl. Projděte, projděte branami, připravte lidu cestu, vyrovnejte, vyrovnejte silnici, odstraňte kamení, zvedněte korouhev nad národy. Bůh je naši korouhev. Toto jsem ani neřekla, aby to tam bylo, je to jinak v Izajáši, nenapsala jsem to technikum, takže 62.11. Ale to je přesně to, projděte, projděte branami. Ty brány nám byly, to mě bylo všechno takhle vysvětleno potom, že ty brány byly zbudovány, ta brána je Pán Ježíš Kristus a byly zbudovány skrze židovský národ. A skrze jeho neposlušnost my jsme mohli vejít na cestu pánovu a jsme narobováni na vinný kmen Pána Ježíše Krista a kořeny jsou v Abrahamovi. A když je tady vyrovnejte, vyrovnejte silnici, tak je potřeba srovnat svůj život, dát do pořádku právě to špatné, aby jsme šli rovně bez těch co jsme si tam sami navršili a udělali. To je jedna věc. A odstraňte kamení ano. tvrdé srdce, aby naše srdce bylo měkké pro Boží slovo, protože Bůh nám dal nové srdce, Bůh nám tam vepsal svým prstem Boží zákon. Ale my to srdce máme chránit. To už na, zase v příslově napsáno: chraň své srdce, protože z něho pramení životy. Takže nelze s tvrdým srdcem prostě žít a dělat věci pro boží království. A zvedněte Korouhev nad národy, to znamená, Bůh je naši korohy. On je ten, který bojuje, boje za nás a on je vybojoval v Ježíši Kristu na zrdském. A proto, když pozvedáš jméno Boha Hospodina, vyvyšuješ ho nad svým životem, nad svojí rodinou, nad církví, nad práci, nad financemi, nad naším národem, tak vyvyšuješ Korouhev a děláš to, co je Boží vůle. Takže ať vás Pán v tomto mocně požehná. A ještě jsem chtěla říct, jestli to, jestli to teda najdu, protože. E já jsem si to tady asi někde poznačila, to jsem si ještě potom večer, protože uh, 30, 1, 3, i z tohoto Bůh nás volá, abychom se e, obrátili, že to tenkrát, tady jsem si napsala, rok 1999, to je už teda hrozně dlouho. Boží běda si nové umínění, já to čtu teda v ekumeně, mně se to zdá tam teda ještě lepší, je výrok hospodinův, Uskutečně, záměry, ale ne moje. Uzavíráte závazky, ale ne v mém duchu. Vršíte hřích na hřích. Odcházíte a sestupujete do Egypta, ale mých úste se nedoptávali. Záštitu hledáte u faraona, utíkáte do stínu Egypta. Ale faránova záštita vám bude k hambě a utíkání do stínu Egypta potupě. Amen. Co tímto Bůh chce říct? Jasně, že toto je slovo, je to prorocké slovo pro Izrael, ale v tu dobu když my jsme se postila modlili, a co bude, protože církev opravdu se začala rozpadat a šla špat, po pod špatné cestě. Nemyslím, že všichni jsem vděčná za ty, kteří vytrvali, ale Bůh nám toto ukázal, že nemůžeme dělat věci, vršit hřích na hřích, protože něco děláme, jakoby, že to děláme správně, ale přitom to neděláme správně. Vají vám můžu přečíst, že pro Boha je velice důležité, aby naše srdce bylo srdce Boží, Božího služebníka. Bible to nařívá skrytý člověk srdce, protože jestliže děláme správné věci, to vyslivu, vysl, tady tohle slovo vysvětluju, se špatným srdcem, takže to, co děláme, nebude mít před Bohem žádný vůbec význam. Takže my můžeme dělat věci, které jsou biblické, ale když máme špatné postoje srdce, žijeme potom v Egyptě, v tom světě, tam se doptáváme, tam žijeme, tímto se řídíme, tak potom vlastně je nám to k hambě. Proto je znevažováno jméno Pánovo, ale Bůh už to chce změnit. Mu chce, abychom to jméno jeho bylo skrze Boží lid pozvednuto, aby bylo oslaveno na našich životech, aby to bylo viditelné, zjevné a bude to. Těším se na to a proto zavčas raději činme pokání, odstraňme zlé věci, zlé slova, zlé postoje, aby ten zlý už neměl na naše životy místa, protože je to sedba, kterou stejně jednou můžeme sklidit, Ale Bůh může dát milosrdenství a můžeme ji sklidit tak, že nám Bůh tím dá projít, anebo dá tak milosrdenství, že to může i zastavit. To záleží na nás prostě, jak v tom budeme mít postoj a záleží také na božím rozhodnutí, protože On je jediný Bůh svrchovaný a mocný. Amen. Takže teď se ještě vrátím, než začnu úplně, protože já vás potom chci pozbudit do slova božího, co se týká pokoje, ale chci ještě znovu poděkovat všem sestrám, bratřím za, prostě za modlitby, za podporu, že přesto všechno, když jste doma, že vnímáme i vaši podporu, i my, i jiní lidé v cirkví. Jsem děčná za všechny duchodce, starší lidi, kteří se teď ani dívat nemůžou, ale máme zase techniky, kteří jim to nahrají na CD, čekají na kázání, pak si to doma poslechnou. Je dobré, že ta technika se dá využít. Chci velice poděkovat všem, kteří jste teďka podpořili a podporujete stále, že šijete roušky, dáváte látku, dáváte na to finance. Já už se s tím jenom vezu, když to tak řeknu. Vem do auta a jedu, rozvážím. Všem vám děkuji a vyřizuji poděkování. Ani nevím přesně všude, kde možná něco zapomenu, kde ty roušky jsou, ale zavezla se mě a to byla jedna věc, co mě napadla. Do domova, když jsem tam něco vyřizovala, se zvláštním režime máme domovy duchodců a i domovy dětsky v Prostěhově a byla jsem pozbuzená, když jsem mluvila s jednou pracovnici, zeptala jsem se jí, dala mě telefon na ředitelku, tak se mi zavezla větší množství a když jsem to chystala do sáčku, tak jsem to vnímala, požehnej to. Požehnej to. Říkám, to je pravda. Tak jsem na to vložila ruce a žehnala jsem, aby každý den ten starší člověk, který je buď nemocně mentálně nebo nemocný takhle, ať je požehnaný, ať přijde probuzení. A mě pozbudilo, když jsem slyšela to proroctví, že vlastně Bůh nedovolí, aby ti staří lidé odešli, ale aby byli zachráněni, spasení. Máme přece všichni Nemůžeme opovrhovat. dnešní společnost, hodně opovrhuje starými lidmi, nebo že už někdo starší, že už, už nevypadá tak, jak by měl, že to prostě to je hrozný. Možná i proto si máme dávat třeba ty roušky, aby jsme si uvědomili, že to není jenom o kráse života, jak člověk vypadá, nebo o kráse těla. Život je krásný, ale co chci říct, že tak mě to potěšilo a mohla jsem ani říct, že jsme z církve, že, že vlastně to děláme zadarmo, že to děláme, to je, takže teď říkám, děláme skutky ale zvíry a radují se z toho. Jo? Takže žehnám všechny vás, sestry, kteří chodíte do práce, ještě to potom šijete doma, žehnám vás, kteří jste doma s dětmi, musíte se s něma učit a šijete. A I vy, kteří prostě na to podpořili jste, protože někteří lidé dali i svoje nové povlečení. Jsem děčná za jednu sestru, která obětovala svůj čas, že sama říká, já chci být taky nějak využitá, že jde a stojí front, v galantérii, protože se sehnat dneska gumy, šňurky a takové věci musí tam čekat někdo. Já na to nemám čas, já jezdím a já za to velice všem moc děkuji. Jsem děčná, že můžu být i se staršími lidmi, že se jim dá, jako a že jim taky zavoláte, že něco uděláte pro mě, nakoupíte. Ať to stále pokračuje, to je velice vzácné před pánem. A jsem děčná i za všechny bratry a sestry, který vím, že děláte v terénu. Jste lékaři, zdravotníci v různých místech, prodavači, protože jste mnoha ve službách. Tak ať vás pán mocně chrání, modlíme se za vás, buďte požehnaní, ochraňování a nic zlého, ať se vás netkne. Protože boží slovo je mocné, je světlo a dělá kolem vás taky hranice. Takže proti tomuto ataku to odpadá, ať jste silní a silní v imunitě i ve svém těle, i duši. Haleluja. Takže Děkuji vám za to všem. Nemůžu všechno vymenovat, ale jsem za to vděčná, protože začali ty roušky i v tím, že jsme to začali dávat do nemocnice. A kdybyste viděli, jak taková obyčejná rouška udělá radost lidem a řeknete, a vy ní za to nechcete, ne, prostě děláme radost. Takže uh, moc za to všem děkuji, a ať se vám to mnohonásobně vynahradí. Uh, některé věci jsou fakt na to, že se dá i evangelizovat, i Markéta ve Zlině to rozdává, může taky něco říct takového pozbudivého. Mám z toho radost, takže to je asi všechno k tomuto. Pak chci, že uh, pozbudit, už to tady říkala Radek a já to znova taky opakuji. A slyšela jsem to i od jednoho ob, lékaře, kterého ráda poslouchám a myslím si, že je i věřící. Jako není z našich kruhů, ale někdy poslouchám jeho rady a tak jako se dívám na to. A on sám řekl i tuto taky větu a já vás tím chci taky pozbudit. A Radek to řekl, aby jsme si dávali teď pozor, a i vy, a i já, jak se teďka v této době chováme, jak jednáme, co děláme, co mluvíme, jak reagujeme. Protože až toto jednou skončí, protože ono to skončí, ať se za to nemusíme stydět. To je moc důležité. Ať z toho vyjdeme jako vítězové a to, že ještě budeme moci mluvit s lidmi a budeme moci prostě jim říct evangelium. Takže ať vám to pán takto připraví. Proto vás pozbuzují, nebojte se, nešiřte kolem sebe i stráha, tak dále i příbuzní naši sousedí. Lidé ví, že jsme věřící a znovu zrození, nebo znovu zrození, to jako neví, ale ví, že chodíme někde do církve a lidi nás pozorují v tento čas. Nemyslete si. A hlavně teď, když je takový klid a lidé jsou doma, sedí tam prostě a teď vidí, jak se pohybujeme, co děláme. Takže vás to moc pozbuzují a proto vás si i pozbudit s Filipským 2.13. Až 16. To vám přečtu. Pokud můžete, otevřete si se mnou, a jsme spolupracujeme společně. Neboť Bůh je ten, který ve vás působí chtění i činění podle své dobré vůle. Všechno dělejte bez reptání a pochybování, abyste byli bezúhonní a bezhlastní. Boží děti bez poskvrný, uprostřed pokolení pokřiveného a zvráceného, v němž záříte jako světla ve světě. Držte pevně slovo života. Podívám se, jak je to tady. Držte pevně slovo života, abyste mi byli chloubou ke dní Kristovu. Že jsem nadarmo neběžel, to ono to říká apoštol, ale my se tady u toho skončíme. Držte pevně slovo života. O tom mě tady jde, protože i v exodu 4.2 je, když můj Žíž nechtěl nebo bál se a mluvil s Bohem, jak to teda má udělat a vyvízli, a že tam nechce to bylo opodstatněli, protože v Egyptě žena předo prostě utekla a pak se tam měla vrátit, ale například z pánův, tak se tady, když je tady držte pevně slovo, tak já chci říct taky, že i v jiném překladu, třeba v tom exodu 4.2 je, o co se opíráš? A já se tě teď ptám, a i sebe jsem se ptala, samozřejmě a ptám se, tady držte pevně Boží slovo, a všechno dělejte bez reptání a pochybování. Chci vás pozbudit, vy, kteří jste teďka doma, nemůžete chodit do práce. Dělejte to bez reptání a pochybování, nebojte se, Bůh vám vynahradí. Bůh vám to vynahradí, protože zaséváte. A Izák i za dnu sucha v Geraru zasel a sklidil to násobně. Bůh se o svůj lid postará a všechno nám vynahradí. Ten zlý, co sebral, násobně se to musí vynahradit. Modlíme se za to. A i ve zdraví, v síle pánově, znovu v rozhorlení. A tady, jak je právě chtění a činění ve vás působí, tak jsem si právě řekla, pane, já potřebuju to chtění a činění. Proto jsem v pátek se tak modlila a že potřebuji rozhorlit. Já se vždycky těším, že mám kázat, ale pro mě toto jako kázat tady do kamery je úplně něco nového. A moc se mě do toho nechtělo, přiznávám. A když mě to Radek řekl, tak jsem se chtěla vymluvit, ať pošle někoho jiného. Ale poslouchat se musí. Takže jsem ráda teďka, že jsem tady. A když mluvím pro vás, tak pozbuzuji i svoji duši. A moc děkuji všem, kteří jste mě poslali pozbudivou sms nebo maila, že, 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 se za mě budete modlit, že mě pozbuzujete a těšíte se na slovo. Opravdu, toto jsou důvěrné a pevné uctivé vztahy. Já si toho moc radkem vážím a o to víc to teďka vnímáme, když vlastně jsme pryč a vnímá to více lidí, protože chodím taky za některými lidmi, starými, nechodím k ním domů, jsem pod oknem, no, starými, požehnanými našimi staršími bratrymi, sestrami, které nemůžou ven a vidím někdy, že mají uplakané oči, že jim je smutno. No, tak mě to teď dojalo. A chci říct, že aby jsme opravdu se drželi Božího slova a že víme, že i když teďka nejsme společně, že budeme spolu a budeme si toho moc vážit a budeme se těšit z toho. Amen. A stejně jednou spolu budeme všichni v nebi. Tam nás čeká opět to nejúžasnější. Takže dělejme všechno proto, ať v tom neby se opravdu sejdeme, ať se nemusíme ani vy, ani vy, my, vy za nás společně stydět, když budeme předkládat před pána prostě svoje skutky a budeme za to prostě posuzování. Tak ať je tam toho moc a moc toho, co máme ze zlatá stříbra od Boha, to, co má prostě kvalitu tam. Takže vrátím se k tomu držte pevně slovo. Já chci ještě pozbudit rodiče. Vím, že mezi náma je mnoho rodičů, kteří máte děti v zahraničí, už dospěli, nebo jste i babičky, dědečkové. Nebojte se, prosím, nebojte se o ně a žehnejte je. Vy máte autoritu, jak jsem řekla na začátku, že krví Ježíše můžete přikrývat i svoje děti, když jsou dospělé. Vy se můžete za ně modlit i svoje vnuky. A chránit je od čeho zlého. Máte s nimi přes Skype nebo přes internet, to my jsme dřív nemohli. Teď je to úžasné, že se dá aspoň takhle spojit, vidět. Takže vydržte to a žehnejte. Nestrachujte se od nich, protože strach podvazuje. A čeho jsem se obával, to se mi stalo. Takže nebojte se o svoje děti, tak jak se bál i Job a dělal už nějaký dopředu u lidby za svoje děti, že dělali zlé. Ne, žehnejte svoje děti, proklamujte nad nimi slovo, nemanipulujte samozřejmě, ale modlete se a ochraňujte. A ještě si přečteme k tomu, co jsem chtěla Filipským 4, 5, 7, abych doplnila to slovo, které jsem tady začala. Filipským 4, 5, 7. Vaše mírnost, a je známa všem lidem, pán je blízko. Je o to více blízko dnes, když to touží tak dlouho, to slovo napsáno, tolik tisíc let nebo dva let, teď si vemte. O nic nebuďte úzkostliví, ale ve všem oznamujte Bohu své žádosti v modlitbě a v prozbě s děkováním. A pokoj Boží, který převyšuje všechno porozumění, bude střežit vaše srdce a vaše myšlenky v Ježíši Kristu. Amen. Řekněte na to amen aby se to opravdu stalo. Já vás neslyším, ale věřím, že to říkáte, protože boží slovo je pravda a je potřeba ho spečetit, protože nebuďte úzkostliví, proto vás pozbuzuji, nebojte se. I řeknu vám, co se mně stalo, takové svědectví. Pozbuzuji vás a věřím tomu, že i s některými si voláme a vím to, modlíte se stále od 7 do 8. Zprávy na ČT24 o koronavirusu jak se to všechno vyvíjí a co se děje ve vládě a bude a příkazy, zákazy jsou celou noc. Z vlastní zkušenosti vím. Nedívala jsem se na to takhle vůbec, ale chci říct, co se stalo. Radek, jak odjela na ty pusty, že byla jsem sama v úterý od 9 do 8. Pomodlila jsem se, bylo mě dobře. Teď jsem si sedla, pustila jsem bednu. Tam podívám se, co novýho. A od 8 do 11 hráli zprávy 24. Korona, ty tam mluvili o těch podnikatelech a to. Já jsem, mě se to tady stahlo. A teď jsem najednou vzala všechno, to říkám, chudáci, co ti naši lidi, barát se bude jak z čeho, jak to, tak jsem to nechala do sebe, ale jako neříkala jsem nic, jo, já jsem to někomu, tam řeknu psovi, já mám dva psy, ale jakože co jsem měla jako v tu chvíli, i když se za to modlíte, hodinu se můžu modlit, ale vidíte, tak mě to, já jsem v noci nemohla ani spát, mě bylo zle, ale zase chci říct, že se to prodinalo, poslouchala jsem chválu, kterou jsem řekla, aby bratři dali na začátku, do úkrytu nejvyššího bydlí. Žálm 91, tak mezi tím mě eh, bývalý sestry, pohroma se nepřiblíží, přiblíží, přiblíží k tvému domu, takže prostě se mě to tam michalo. A vidíte, jak je to, že se dá smíchat svaty ze světským? Úplně jsem si to tak zažila, jsem ráno stala, jsem sklekla, říkám, pane, odpuzně, že jsem toto nechala do sebe vejít. Opravdu chraňte se. Skrze vidění a skrze slyšení, to jde do nás. Jo, a mohla jsem se předtím hodinu modlit úplně perfektně, to je úplně jedno s vírou, protože ze slyšení roste víra. Ale ze slyšení teď Božího slova věřím, že věřím tomu, že vás pozvedám a to slovo vás pozvedá. Ale ze slyšení v, pořád dokola těch zpráv, kolik lidí umřelo, co se stalo a všechno a tak dále a ty negace, tak zase roste víra v to zlo, víra v pochybnosti. Co bude? Jak to bude? A zase se to změnilo. Napřed chcou pomoc, pak zase ne. Pak člověk, tady dělejte bez reptání, vaše mírnost, protože máme i potom možná sklon reptat na vládu. Napřed řekli to, zase to změnili, udělali to. Dejme si na to pozor. Tak jsem činila pokání a už ne. Už ne. Prostě pomodlím se a když už si chci duševně odpočinout, tak jsem si pustila nějaký starý film pro pamětníky s Hugo Hásem, zasmála jsem se a šla jsem spát a měla jsem klidnou noc. Takže tak bych chtěla jenom říct, že uh, dejme si na to pozor, protože a pokoj Boží, aby převyšoval naše srdce a myšlenky v Kristu. Proč myšlenky v Kristu? Boží slovo a Bůh říká, vaše myšlení je jiné než moje, ale moje smyšlení o vás je o pokoji. A proto se vracím k tomu, a řekla jsem že na začátku, že jsem chtěla mluvit o kříži, více o krvi Ježíše, protože se to hodí, že budou velikonoce. Ale prostě pán mě vedl k tomuto. Když jsem něco říkala v prostěhově, tak se mě to vybavovalo. Hodně poslouchám, teďka pozbudí kázně, co se týče právě poslouchání, mluvení. A už to poslouchám několik měsíců dopředu, samozřejmě si to čtu i v Biblii, ale tady chci říct. Říman 12.2. A nepřizpůsobujte se tomuto věku, níbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Amen. Slovo je napsáno v přítomném čase až do budoucího, ne to, co bylo. Takže dnes nepřizpůsobujte se, platí i teď. To znamená tomuto věku, níbrž proměňujte se obnovou své mysli. Co nás obnoví mysl? Boží slovo. Víte, za každým slovem je myšlenka slovo je jako písmena, které se skládají, ale za každým slovem je myšlenka a je tam duch. A bavila jsem se a úplně jsem vnímala s dvouma sestrama, když mě volali, jedna sestra Marko, i mě je nějak zlé, mám tihu, je to starší sestra, má přes 80 let, někdy mě tak sami jí zavolají, že chcou slyšet, jako je, co se děje, jak to je. A já říkám, ty nedíváš se na televizu, a ona já se snažím nedívat. Proto vám poukazuji, a to se mi řekla, Přikryvejte se krví Ježíše Krista, svoje dveře, svůj byt nebo svůj dům tam, kde žijete. Protože lidé okolo vás mají od rána do večera a do noci puštěny tyto zprávy, které šíří strach, které šíří paniku a to jde i do podvědomí a proto se to vybavuje. Proto chraňte se. My to nemůžeme vyčítat ani. Protože vidíte, že aj my si to, já si to taky poslechnu, já si taky jasně dodržujeme, nosíme rukavice nebo gelice tam máme, já, roušky a tak dál. Ano. Ale já nemusím pořád poslouchat ani prognózy, co bude. Vidíte, že se to mění ze dne na den, vědci, lékaři mají nějaký názor, jednou berte i balgin, po druhé zase neberte, že je to takový, a pak zastám to a, pořád a řekne to lékař, bude tolik, já ty prognózy nechci slyšet. Protože prognóza je prognóza a ta se nemusí naplnit. Prognóza je tady. Pravda je božího slova. A teď záleží na nás, aby jsme tu autoritu, to nepomůžete jenom sobě, ale i těm lidem kolem nás. Bůh chce jednat i s lidmi okolo. Takže prosím, nenechte a nepři, když tady nepřizpůsobujte se tomuto světu, tak já to řeknu tak, jak jsem to slyšela v jiném překladu, nenechejte si vnutit tyto myšlenky. Ne, nechte si to prostě vnutit do sebe. Čím déle to posloucháte, tím je to opravdu horší. Tak jsem takovou dlouhou tihu, tu jsem měla naposledy snad před třema rokama, když jsme opravovali dům a staly se nám nepříjemné věci, které jsme nečekali, že se nám propadla podlaha, a teď jsem přemýšlela, co dál, že jsem nemohla ani spát. Ale za ty tři roky jsem toto úplně, jsem cítila úzkost, strach, kam no to teda ne. Převalovala jsem se, najednou na mě přišlo, jsou tady sama, nikdo tady není, tak i prostě bylo to nepříjemné v noci. Jo? A, a jí jsem chtěla, jako neměla by se modlit a nešlo mě to. Prostě ne. A je to pryč, už to nechci. Jo? Takže pozor na to, co posloucháte, co čtete. Nenechte se nakazit nebo nanutit jiné myšlení, strach, obavy, slyšení slova. Tak, jak jsem řekla, buď slyšíte slova, které vás pozbuzí k naději, a proto doporučuji to asi Darota, nebo jak se jmenuje, si Darota, jak tam mluví o tom, protože to vás úplně zbaví strachu a obav. A každý den se prosím modlete, že se odmítáte strach a spodvědomí, a i kolem sebe, a i ze svých pocitů, prostě ze svého života. To, to, to tak může obklíčit a sevřít. Protože je hodně druhou strachu, ale teď je to toho. Prostě nechme slyšením, ať roste víra. Protože, a teď vám řeknu, v Lukáši 10.5 je, že kam vejdete, vlastně, když, Bůh, když pán vysílal učeníky, tak řekl, když máte jít, to tak řeknu prostě tak všeobecně, že mají jít do, do domu, vejdete a řeknete pokoj tomuto domu. No, tak teďka to momentálně nejde, ale já si dovolím, já to beru tak, že jsem teďka pod autoritou jako Radka, vašeho pastora, a jména Ježíš, a vám říkám, že teď vcházím do vašeho domu, skrze tady ten program nebo prostě obrazovku a přeji vám pokoj. Pokoj vašemu domu. Amen. Protože já vám za chvilku řeknu, co je to pokoj a je to široký slovo. Pán Ježíš, hodně, když to, byste viděli, že kolikrát je v Biblii a i ve starém zákoně, když navštívili anděle, prostě lidi, služebníky nebo bratry, sestry, potom když oslovoval pán Ježíš nebo byla hrozná situace, že umíralo dítě, tak pán vždycky řekl, neboj se, pokoj Boží, nebojte se, přečtu potom, takže nenechte si prostě vejít do svého domu přes televizi, mobila, zlý věci, ale teďka přijmejte tento pokoj. Tak, e, slova, které obsahují právě myšlenky, jsou z jakého zdroje? Já vám teď říkám zdroje z Božího slova. Nejsou to já, ale jsem jako použitelný nástroj, za který děkuji pánovi a jsem děčná za to, že se mnou teďka spolupracujete, a i když vás nevidím, a moc ráda bych vás viděla, protože opravdu vám řeknu, kázat do prázdného sálu, to, to ne teda. Takže obdivuju Radka, že to prostě dávala, že, že šel a že vlastně chtěl, takže díky pánu za to. i chci tady přečíst a vy te naši mě znáte, že jsem to i několikrát už četla v kázání, já jsem to měla jednou na službě v Popradě na ženách a Majka Minariková, moje přítelkyně, pastorová žena, se jí to líbilo, tak ona mě udělala takovou záložku, to, co jsem tam říkala. A já vám teďka řeknu e, vlastně e, to slovo, co tam je, to ve slovenčině, já to přeložím do češtiny. A na závěr potom řeknu tu druhou stranu. Ale že trápení vyčerpává a radost posilňuje. Takže netrapte se, prosím, žádnými starostmi. Raduj se v pánu, vždy se raduj. Na něho uval všechny svoje starosti, protože on se o tebe postará. Amen. Je to tak. Bán se o nás postará. Ne, ne, teď se právě zkouší naše víra, protože nedáváme na to, co vidíme, ale to, co právě nevidíme, a to je to Boží slovo, a to, co do sebe dáš. Takže nenech se ovlivnit zlými prostě, e, věcmi kolem sebe. A teď, abych přešla úplně k tomu podstatnému, co chci, e, co se týká těch modliteb. E, toto kázání jsem si řekla, ale je není špatně, měla, nebo řekla, kázala, znovu obnovit, protože týká se to modlitby uh, od sedmi do osmi a vůbec přes celý den je to dobré, protože tímto nejlépe zaženete strach, tímto nejlépe osvobodíte svoji duši, nebo si pouštějte jít i chváry, když máte doma, zpívejte si, protože ve chvalách svého lidu přebývá Bůh a já chci mluvit teďka a po, pozvednout uh, pozitivní postoj k modlitbě vůbec, ale jako budu hlavně mluvit o druhou modlitbě, co se týká mluvení v jazycích. Většina z vás jste naplnění duchem svatým a máte tento dar. A právě třeba u těch sedmi do osmi je dobrý, když nevíš, za co se modlit, anebo i přes den, modli se v jazycích. Ono potom i to vystane. Já se třeba modlím tři čtvrtě hodiny v jazyci a potom se podívám tři čtvrtě a najednou mi přichází myšlenky a začnu se modlit. A pak se modlím třeba i díl než do osmi, ale ne po každý. ale že i během dne se modlím v jazycích, nebo když jedu autem, se modlím v jazycích, prostě jsem šťastná, nebo si poslouchám slovo, ani zprávy už nechci poslouchat, mám tam kázání a nebo chvály. Dneska teď jsem měla, tak jsem si zpívala s prostělskou chválou, celou cestu z Prostěhova do Brna, ani nevím, jak jsem přiletěla, tak úplně samo to jelo to auto, takže je to úplně jiný životní pocit. No, takže haleluja za to. Děkuji pánu. Takže je potřeba mít pozitivní postoj a mějte o uh, pozitivní očekávání, protože celkově, když mluvím, co se týká modlitby, tak postoj k modlitbě pozitivní, když, a to je dobrý, modlit se za to, že aby Bůh v tobě učinil to chtění činění, jak jsem to četla v těch filipských, že On to činí, že někdy se nám nechce, Jo, a to je dobrý se modlit. Tak jak jsem ty si říkala se že mě nebavilo se modlit a říkám, pane, tak, tak, mě nauč modlit a ukaž mě tam prostě ty věci, ale jako řekla jsem to s úctou, že jako takovým, jakože, nebo s láskou jako k otci, že chci, aby mě naučil modlit se, nazývat věci pravými jmény, že mě to nebaví a že hlavně, že chci vidět ty výsledky těch modliteb. A když se mě to začalo dít, tak mě to víc horilo k modlitbám. Když jsem se vrátila i k tomu sešitu a měla jsem tam napsané jména lidi a různé věci a i rodiny a cokoliv, tak je úžasné. Některé lidi jsou už u pána, kteří prostě na smrtelné posteli přijali pána skrze to, že jsme se modlili, že jsme jim pak sloužili a všechno toto tam bylo. A to ještě víc vás pozbudí. Nebo například tam bylo, že, a to nebudu říkat nic, tak jsem vás teď, tak teď jdeme radši k tomu. Pozitivní postoj v modlitbě. Přináší vklad do duchovní banky a přináší zdraví. Takže když se takhle pozitivně postavíš v modlitbě, že se jdeš takhle modlit s úctou k jménu Ježíš, pozvedneš ruce, Přikej se skrvi Ježíše Krista a s touto úctou láskou se budeš modlit, přináší ti to duchovní vklad do banky a taky zdraví. Když se modlíme v jazycích, duchovně se budujeme a udržujeme se v boží lásce. A když se udržuješ v boží lásce i já, tam nemá místa strach. V Janově listě je, že láska zahání strach. A Bůh je láska. Agape. A touto láskou Agape porazil Satanovo království. To není nějaká infantilní láska ale je to láska agapé, která porazila všechnu temnotu a zlo. Takže vidíte, jsme v Boží, udržujeme se v Boží lásce, přijímáme odpočinek a duchovní odčerstvení a mluvíme skrytou Boží moudrost, které nerozumí ten zlý svět. A když rozumí, tak je to duchovní boj, že musí odejít. Náš duch vždycky ví, jak se v různých situacích dokonale modlit a i za druhé, takže pokud nevíme, jak se modlit za konkrétní věci nebo člověka, můžeme se dokonale modlit v jazycích. Dostali jsme každý jeden nového ducha. Já jsem znovu zrozená nová Majka. Tady Jirka, za kamerou si dovolím říct, je nový znovu zrozený Jirka, má nového ducha. A do tohoto ducha nám bylo všechno dáno, prostě do, do našeho srdce, vepsaný boží zákon. A to srdce vůbec, a to, co nám Bůh dal, vložil, aby právě jsme rozhojňovali a pracovali. Všechno jsme dostali od něho závdavek božské přirozenosti, aby jsme obstáli. A když to budeme posilovat, tak budeme dál a dál a budeme se v tomto pozbuzovat a budeme silní a stateční boží bojovníci. Kdyby armáda byla taková, jako armáda, jaká je, třeba v modlitbách církev, tak asi bychom moc dobře nedopadli. Když si v jednom kázání Derek Prince říkal, že mu Bůh ukázal v duchovním světě, jak to je. Démoni byli sešikovaní úplně prostě, jak prostě armáda, třeba ruská, nebo tak řeknu, že jsem viděla, jak všechno nachystané, plno, ale a křesťané v duchu viděl, tam jeden, boží zbroj žádná, nebo něco a veliký mezerí a tamto poškození, to ne. Bůh chce statečnou, silnou armádu. On nás teď povlává do té autority, kterou nám dal. My jsme dostali uniformu božího člověka, boží zbroj. K tomu se trošku tam potom vrátím, hledím na čas, jak nám utíká, takže ať to není moc, ale uh, chci říct, modli se v jazycích, protože skrze mluvení v jazycích i Pavel dostával zjevení, poznání. A když budeme následovat tento jeho příklad, tak ho získáme i my. Takže jestli chceš vědět zjevení, chceš mít poznání, jak pak dál z věcí, jak dál podnikat, jak dál pracovat, co dělat, jak řešit věci, jak dál sloužit, protože všechno zase bude a budeme se vracet do těch věcí, ale bude už stejně všechno jiné a věříme, že k lepšímu. Takže na to je potřeba se modlit. Duchovní svět se totiž neřídí tím, co si myslíš, ale tím, co řekneš. Proto jsem řekla, že si dávej pozor i to, co říkáš, prostě a co do sebe soukáš, protože jestli opravdu moje slyšení pozvedá strach skrze všechno, co se děje, co bude, jak je to hrozné, tak potom se bude tento duchovní svět to řídit, protože potom o tom aj mluvíme. Co máme na srdci, to je na jazyku. A my máme mi na srdci Boží slovo. Modlitba v jazycích v korinským 14.2. Neboť ten, kdo mluví jazykem, nemluví k lidem, ale k Bohu a v duchu mluví tajemství. A v duchu je velké D, jestli se díváte do Bible, a to znamená, že nám pomáhá duch svatý. Takže náš duch spolupracuje s duchem svatým. To je právě ta práce, kterou vykonává. První korinským si potvrdíme dál, 14, 14 až 15, říká poštol Pavel, neboť když se modlím jazykem, můj duch se modlí. Vidíte, tam je zase do. To potvrzuje to, co jsem před chvílí řekla. A však má mysl je bez užitku. Co tedy? Budu se modlit duchem, ale budu se modlit i myslí. Budu zpívat chvály duchem, ale budu zpívat i chvály myslí. Takže budeme se modlit jak v duchu, i svojí myslí. Jsme duchovní bytosti, proto se musíme modlit ze svého ducha a ne pouze ze své hlavy. Zde vidíme dvě základní druhý modliteb, je duševní a duchovní. A nebudu už toto vysvětlovat, chci pořád mluvit teďka o té modlitbě v jazycích. Víte, duchovní, modlitba v jazycích, když se modlíš v duchu společně s Duchem Svatým, tak to absolutně neomezuješ. Naše mysle je totiž omezená. A proto někdy, když se modlíme česky, tak něco se modlíme, ale neřekneme už třeba víc věcí, protože to omezujeme že tomu už nevěříme, nebo je nám to prostě až nad, ale když se modlíš v jazycích, tak i ty věci, které pro tebe jsou až nad, tvůj duch nazývá správným směrem, jak má, a duch svatý pomáhá a nese to svými anděli k Bohu a tam se to nese před oltář. Je jméno Ježíše Krista, Bůh vás slyší, protože jsme překytí touto krví zácnou a ona nás pohlíží v něm, my jsme v něm, takže skrze něho. V Římanech 8.26. A stejně tak i duch se spolu s námi ujímá naši slabosti. A zase, všimněte si, a duch je tam velké d. Takže když, můj, když se začnu z ducha modlit, tak Duch Svatý přichází, protože on je můj pomocník, tak on ti pomáhá. On je můj utěšitel, tvůj utěšitel, on to bere. On je advokátem Božího slova. Advokát znamená, že obhajuje to Boží slovo. A on čeká, když je pomocník, jak ti může pomoct. Když ty začneš. Takže když se začnu modlit v jazyku. Takže duch s velkým D, duch svatý, se ujímáme mé slabosti, to, co mě trápí, to, co potřebuji vyřešit. Právě kolem té práce, kolem dál zboru, co bude, kolem tvých dětí, tam v zahraničí, kolem různých třeba rodičů starších, teď je nemůžeš vidět. Já si taky můžu jenom s mámou volat a tak dále, stchyni, že chci říct, a tady máte, vždyť my nevíme, jak a za co se máme modlit, ale sám ten duch, opět velký D, se za nás přimlouvá vzdechy, které nelze vyjádřit slovy. Duch svatý zná, naše duchovní potřeby víc než my sami. Jsou chvíle, kdy nevíme se za co a jak modlit a v takových situacích není možné vystačit si s duševními modlitbami. Potřebujeme se modlit v duchu a zase s velkým D. Prosím, když čtete doma Boží slovo, dívejte se pořádně, nečtěte to jenom jak noviny, že nějaká herečka se tam rozvedla a vzala si toho a toho, což mě teda nezajímá, jako, ale že tak nevím, co v tu chvíli mám teď říct, jo? ale že to nemůžeme, vracejme se k tomu, buďme nad tím slovem, zkoumejme to, Zkoumejme písma, aby nám to neslo ten život do hloubky. Duch, duch modlitby, vycházející z našeho ducha, to jsou slova, které inspiruje duch svatý. Řekněte na to amen. Každý naplněný duchem svatým věřící může očekávat, že mu duch svatý bude pomáhat modlit se v duchu jinými jazyky. Vždycky tě bude pomáhat, nebojte se. To už na začátku, když jsme se to učili, tak to bylo proto, že jsme věděli, že se modlíme a nás pozbuzoval tehdejší pastor. Modlíš se za svoje pozvednutí. Ze začátku to tak je. Spoustu lidí chce hned sloužit druhým lidem, nebo myslí to dobře, ale někteří se chtějí starat do druhého života, ale sami ještě nemají svůj život v pořádku. Napřed si to musíme u sebe. Tak jak teď Bůh začíná, že soudy od Božího domu. Takže začneme první u sebe. Nehlej na to, že ten by to měl slyšet, ten by se měl napravit, ten tam to udělal. Ty budeš zodpovědný i já za svůj život, co děláme, jak se chováme, a ať za to nemusíme stydět, jak až toto přejde a potom i před pánem. Všechno jednou bude vyjeveno. Ale když budeme činit pokání, bude to smazané a nebudeme se muset stydět, protože svatá krev vymazává z naše hříchy, když činíme opravdově pokání a napravujeme se. Takže modlitba v jazycích vyvyšuje i Boha. Takže si ve chválách a ve chvalách svého lidu přebývá Bůh. Takže když se modlíš v jazycích, tak přítomnost pánová je silnější a silnější, protože v tobě se od, otvírá vděčnost. A najednou zjistíš, že i když se modlíš v jazycích, se ti vybavují nějaké věci, za které se pak můžeš modlit duševně, česky. Že to prostě Bůh ti najednou ukáže. Ten člověk tamto připomene ti něco. Takže modlitba v jazycích nás buduje. Juda 20. Vyšak však milovaní. Budujte se ve své nejsvětější víře. Modlete se v duchu svatém. Amen. 1. Korinským 14.4. Kdo mluví jazykem, buduje sám sebe. Amen. Všechno potvrzuje to, že opravdu chce Bůh námi i komunikovat jiným způsobem. Takže když jsme občané Božího království, pro, pro lidi ve světě to vypadá, že se třeba povyšujeme a já nevím, že děláme, ale my víme, že to tak není. Když jsme občané, tak my máme být i ty vyslanci, kteří prezentují Boží království. A tady jsou takové zákony v Božím království a Bůh nám toto dal, že máme prezentovat a ne světské věci. Takže neprezentujte světské věci, znovu říkám, to, co vám jde, co přijde, nějaký konspirační teorie, co bude, jak bude, ve vládě a tak dále. My jsme povinni se modlit za vládu v moci postavené, ať jsou moudří a za všechny lidi okolo nás. Ale ne poslat zprávy, které nám dělají zlé, které zastrašují a které jsou dokonce lež. Proti lži jde boží slovo, úplně perfektní zbraň. Amen. Takže ať víme, co je pravda. Nenechme se tímto ovlivnit, protože nejhorší jsou právě polopravdy. Ať už ve světě jako ve světě, anebo i v duchovním světě jako křesťanů. Na to pozor. Hlavně se chráňte od různých falešných učitelů a proroků. Těch prostě tady vytrhávají z kontextu různé věci, jsou na internetu a tak dále. Já to taky nepozoruju, já je neznám, ty lidi, ať jsou požehnaní, jako třeba někteří, jo, protože proč se tím mám cítit. Proč? A je dobře, že jsou někteří lidé u nás moc obezřetní. na sestra mě, když jsem poslala kázání jednoho, někdy rozesílám na pozbuzení, a tak jsem posílala, ona mě psala, Maroško, já tady toho člověka neznám, do to je. A když jsem řekla, že to je člověk, který je kenetovec a že je to jeden z těch generálů, že je to učení toho a toho, tak jakože se uklidně, A tak mám, i, jsem i ráda. Jsem ráda, že se takhle i někteří zeptají a že se takto chráníte, protože opravdu za každým slovem je duch. A jak jsem řekla, je tam ta myšlenka, kterou si můžete nechat nutit a může říct dobře slovo zboží a pak řekne něco jiného, co tam není boží vůle, a může to úplně prostě nás uh, nějak infikovat. Takže nenechme toto v sobě. Nanutit si nějaké myšlenky. Ono se boží slovo dá dobře překroucet. A když už jsou křesťané dlouhodobě, jako a znají to, nebo odpadnou od pána a teď se tam sami natočí. Prostě varujte se. Radek vám taky o tom často mluví, takže to stačí. Takže nikdy nebudeme v duchovních věcech se správně orientovat, pokud se nebudeme modlit v jazycích, věnovat dostatečný čas a, a nezískáme potřebné zkušenosti. Vidíte? Takže zase potvrduji to, že takhle se budeme umět orientovat i sebe modlit v jazycích. Modlitby v jazyku nám pomáhají k tomu, abychom byli zapáleni pro věci božího ducha. Modlitba v jazycích přináší odpočinek. Takže vidíte, zase zapálení pro ducha. Modlila jsem se v pátek, pane pomoz mi, a přišlo to a věřím tomu, že když jsem za to prosila svoji myslí, že Bůh mi to i dal, otevřu to, kam ano, Bůh mi dává to chtění činění. A právě v tom starém zažloutlém sešitě jsem si našla, to je tenkrát dávno, že jsem právě pánu říkala, ať mě naučí modlit se, ať mě pomůže, že chci vidět ty věci a že mě to nebaví prostě a že chci se modlit tak, aby to bylo podle Boží vůle. A tam je právě, že za cokoliv se modlíš, já to učiním, ale nebude to podle toho, jak ty si představuješ. To platí i pro vás, že máme různé představy ale bude to prostě podle mé Boží vůle a nelekej se toho, Jo? Iž předtím, když jsme ještě, jak jsem říkala, o těch věcech, taky bylo, že nenechte se oklamat. Oklamat se člověk nechal často, ale vždycky nám to Bůh odpustil, věřím tomu. A museli jsme se vrátit tam, kde to spadlo, aby se to znovu pozvedlo, protože Bůh je úžasný, On vytahuje svoje ovečky z jámy. Nebojte se, Pán Ježíš Kristus má berlu proto, aby tou berlou vytáhl z jámy, obvázal, zahojil a berlou bije ty vlky, ne ovečky. A vlci jsou ty démoni. To zlo kolem nás, takže když se modlíme, tak on pracuje s námi. On je naší korohví a vítězem v Ježíši Kristu jsme Bohu. Amen. Takže tak to je. Tak vás chci pozbudit, že modlete se, abychom byli opravdu uh, i v tom odpočinku, protože když budeme v tom pokoji, v tom duchovním, tak uh, nebudeme taky roztěkaný. A je pravda, že jsem si uvědomila, že spoustu věcí a že už ta služba, hodně služby, že všude a že prostě člověk opravdu už byl utahaný, roztěkaný, že jsem někdy i cítila, že když si číst Boží slovo a řeklo mě to více lidí, že prostě myšlenky odcházely jinam, tak prostě jsem začala, říkám, já s to musím nějak prorazit, tak jsem začala poslouchat slovo hned ráno, když jsem stala, když jsem si dělala u toho obličej třeba, jo, a prostě nebo se chystala, protože to zase mám od Judy Čandora Nemetá manželky, že když si říkala, že ženy, když dělají věci, že můžou poslouchat do toho slovo modlit, ať už svoje kolem sebe, když se chtějí upravit, když vaří a cokoliv, je to pravda a je to dobré. A já to jsem se na, naučila i poslouchat Boží slovo, samozřejmě, když děti byly malé, tak to až tak nešlo, ale nebo když jdu ze psama ven, tak si vemu MP3 a dám si do uší a poslouchám slovo. A potom dělám to teď pravidelně v 6 hodin a v 7 přijdu a začnu se modlit a je to lepší prostě slyšet Boží slovo nebo přečíst, abyste se naladili. Sám vím, že všichni na to nemůžete, protože máte děti, rodiny, chodíte i do práce, takže to je něco jiného, ale kdo můžete, tak to, je to opravdu dobré. Jazyky jsou dveře do nadpřirozena. Takže když se modlíš v jazycích, otvírají nám duchovní svět. A když se modlíme v jazycích, neděláme žádnou malou ani bezvýznamnou věc. Když se modlíme v jazycích, jsme v tom silní. Přicházíme skrze Ducha Svatého do nového světa a nadpřirozena. A to nadpřirozeno se vám stává více hmatatelnějším. Protože my žijeme tak v materialismu. A v Evropě, jak je to, a vůbec střední Evropa, a vůbec to je pod vlivem ducha Jezábel, těž se materialismus a kult dělá všechny tyto věci. Takže toto hodně prostě úplně něco jiného. Jo? že tady je, když v tomto světě jsou nadpřirozené výrazy, dary a slova a přicházející z božího srdce. Takže to je úplně něco jiného, než co vidíme. A my se musíme naučit žít to, že je to nadpřirozený. Já jsem byla ráda, že jsem právě ty proroky slyšela, že to nebylo v odporu, že, jsem to, že mě to pozbudilo, že i když řekli, že to bude nepříjemný pro křesťany, protože budeme některým věcem muset říct ne, něco zastavit, oddělit se, něco dát na pořádek, jo? ale prostě, že mě to pozbudilo a radši hned teď, já nebudu čekat, až se bude dít něco ještě horšího. A děkuji Bohu za to. A tím, že když se modlíš, i v jazyku Bůh ti bude ukazovat i to, co tě oddělovalo. Některé věci nám mohly být normálně prostě všední, jako že to tak všední, ale že nám to neodděluje ne od Boha. Přitom nás to mohlo oddělovat od Boha. Někdo si radši pustil seriál, aby se mohl radši, nebo když Bůh chtěl, aby jsme se modlili. Někdo prostě místo toho, aby, já nevím, šel do církve, tak už byl unavený a pustil si taky tu televizi. A tak dále. To jsou takové, jakoby, ne až takové hříchy. Jsou to hříšky, ale on člověk potom, když se do toho ponáří a ponáří, že? A nebo už pravidelně začne někde chodit, kde by neměl chodit, dívat se na to, co by se neměl dívat, tak ono to potom vlastně prostupuje, prostupuje, a už to srdce, právě ty kameny na té cestě jsou, že už to člověk nemusí ani, byste se divili, jak mě překvapí, kolik lidí bylo zapálených v církvi a pak odejdou a někdy s nimi mluvíte, jak jsou úplně prostě zapomněli to boží slovo a je to mimo. A kdo ví, kdo tu Bibli napsal a to stejně by lidi, kteří se modlili, kteří prostě byli zapáleni, sloužili lidem. Úplně. Takže vidíte, jak je důležité na každý den se modlit, chránit se. A věřím, že i tyto lidé, ať Bůh požehná milosti pokáním a hlavně milosrdenství, na ně dá, aby tím prošli. Takže protože to je ještě horší, když člověk za nic nemá, to, co měl a opustí to a ještě to znevažuje. Tak modlitby v jazycích nejsou, není žádná náboženská povinnost. Z toho vás si vysvobodit i sebe. Nedělejte to, že teď již o tom říkám, že to musíš dělat. Nejde o to, aby se zmodlil jako modlitební mlínek nebo jako kulomet, že budeš doma chodit a budeš drtit. Prostě je to vztah s Duchem Svatým. Je to vztah, ve kterém může stát velmi se citlivým na zdroj jazyka, na samotného Ducha Svatého a také, jak a kdy jazyky používat. Já jsem, sami mě znáte, někteří více, že víte, že když jsem se modlila několikrát v jazyku, že i sama, že Bůh mi dal výklad to, co jsem říkala já, pro mě. Musela jsem si to samozřejmě ujistit, anebo není to často, ale věřím tomu, že to teďka, když se půjdeme více, aby se do toho nadpřirozená, že by to mohlo být. A ať se vám to taky děje. To, jsou, to by měly být vlastně normální věci duchovního života. Aby nás to budovalo. Proč Bůh dává dary do církve? Ať už dary v lidech služební, ale i duchovní dary do lidí. Tak jak bylo na konferenci dobře řečeno od pastora Madavu, že Bůh dal, aby jsme ty hřivny rozhoňovali a Bůh vám dal ty hřivny podle vašich schopností. Že ten, co měl více hřiven, tak měl víc schopností. A to není nic, ale taky se stane, že když ten člověk, který měl méně schopností a dokáže rozhojnit více než ten, co měl více hřiven a nerozhodnuje to, tak ho můžeš se nad ním pozvednout. Bůh ho pozvedne, ne člověk sám. Ale takhle chci říct. Takže když se modlíš v jazycích, zlí ví, že za nimi stojí duch svatý a jeho moc. Je to vztah, ve kterém můžeš se stát velmi citlivým. Právě na duchovní svět, duchovní věci, na ducha zjevení, budeš rozumět věcem. Hlavně pozor, nic nemystifikuju a nemistifikujte to. Jo? Protože kdykoliv pracuješ s nadpřirozenou energií, má pro tebe Bůh nadpřirozené zbraně, přemožení nepřítele. Jednou právě ze zbraní jsou tyto jazyky, Není to, že to bylo, ale stále to je. Druhá korinským 10, 3 a 4. Neboť ačkoliv žijeme těle, nebojujeme podle těla. Zbraně našeho boje nejsou tělesné, ale mají od Boha sílu. Bořit opevnění a boříme i rozumování a tak dále. Co tímto nám Pán říká? Takže nebojujeme právě proti tělu a krvi, ale proti těm duchovním věcem. A i slovo teď říkám a nevidíte ho, ale slyšíte ho. A zatím je právě ten duch. A to slovo může být i negativní. Když vás budu pozbuzovat nebo nějak vás chválit nebo něco třeba, tak je to taky příjemný, že? Ale když začnu křičet a budu zlá a nějaký zlý slova, tak se to tady sevře, že když něco se takového stane. A to, takže všechno vnímáme. Tady náš duch prostě. Jo. Takže opravdu mají sílu od Boha bořit opevnění. Kde? V naší mysli. Protože slovo, které slyšíme, Vlastně tady máme srdce, tady se to všechno zpracovává, ale naše rozumování. První to jde tady, pardon. První to jde tady, prostě já tady v krku, do uší a vlastně to jde sem přes náš krk, slas, tak toto to vchází. A co teďka? Takže když se ale modlíme v jazycích a modlíme se Boží slovo, tak je to tak, že vlastně to Boží, naše myšlenky, odmítá to z našeho srdce i různý zlý postoje, protože proč máme mít pás pravdy kolem svých beder? Pás pravdy je slovo Boží. A slovo Boží je pravda, protože mnoho lidí z nás si necháváme ukládat ve svém srdci zármutek, zranění, necháváme si ukládat různé poškození, co se týká zranění skrze nějaké zlé vztahy, co jsme si nesli z dětství a tak dále. A to je všechno už lež, protože když jsme v Ježíši Kristu, tak jsme z toho osvobozeni. A proto máme mít ten pás pravdy a ten pás pravdy nás chrání, že je to světlo, které pohlcuje právě tu tmu. Takže tím boříme i to rozumování. Proto je i napsáno, že opásejte svoje bedra mysli. Když si pořádně přečtete potom, i v efeským to myslím je, a nevím přesně, ještě já se k tomu dostanu, ale chci říct, takže opásejme svoji mysl, tu, tu, kterou nám Bůh dal, kterou máme, takhle to tady prostě pochoduje, aby byla očišťována svatou krví a proto mám je tu přilbu spasení. Tam je ta naděje a, a proto se modlíme, abych nezapomněla na věci a odmítám zapomínání, proto mě bylo připomenuto to, co nám Bůh řekl v roku 2000, že to vlastně bylo něco, něco co už jsme vzali tak povrchně, nebo jsme to někde zatlačili. Ale Bůh to teď říká znovu. Protože víte, u Boha je, my řekneme 20 let, a u Boha je ale jeden den jako tisíc let, a tisíc let je jako jeden den. A když teďka jsme nastoupili jako do třetího let, tisíciletí, jak může někdo říkat, že může být už teď vytržení nebo konec světa? Nikdo neví. Co když jsme teprve na začátku toho třetího dne té církve, toho nového vína? To nikdo neví. Pán Ježíš taky řekl, když se učedníci ptali, kdy bude konec, nenechte se prosím vás tímto oklamat, že je konec už. Že je apokalypsa. To jako, toto kdyby byla apokalypsa, to by ještě bylo jako dobrý. Ale i když, pardon, že to zlehčuju, ale je to jako, že chci říct, že toto ne. Pán Ježíš řekl, že nikdo neví, kdy to bude, že to ví jenom Bůh Otec v nebesích. A boží slovo nám jasně říká, že počty nejsou uzavřeny. Někde se dozvíme, že bude polovina církve vytrhnutá, někde se dozvíme, že dvě třetiny, což je ještě více jo, a, a tak dál, to prostě nende. Dejme si pozor a radši se žijeme tím, co je dnes. A to, co dneska zaseváš, to budeš, budeš sklízet zítra a další dny. Proto jsem řekla na začátku a jak říká i Radek, dávejme si pozor, co teďka děláme v těchto časech, jak se chováme, aby jsme se za to potom nemuseli stydět. Amen. Takže co tady tímto říkám, že neboť, ačkoliv nežijeme v těle, bojujeme, žijeme v těle, ale bojujeme v duchu, síla stojící za jazyky je božího, síla božího ducha a on sám je ta zbraň. V Efeským 6. kapitole, teď trošičku, nechci to dlouhodobě, dlouze, pardon, Efeským 6. kapitola je popsaná boží zbroj a já bych chtěla vy, z 18. verše, že každou modlitbou a prozbou, takže když je tady každou modlitbou a prozbou, tak sem patří i ta modlitba v jazycích. Jo? A prozbou je každý čas, se každý čas modlete duchem. Tady je malý d, to znamená, nebojte se modlit každý čas duchem a k tomu bděte, Veškerou vytrvalostí a prozbou za všechny svaté. Takže nejenom za sebe, ale modlíme se i za druhé. Ale já tady tím chci říci, boží zbroj nám Bůh dal proto, abychom byli právě jako ta armáda vybavená, protože duchovní svět vidí, zda máš tu boží zbroj nebo ne. A to taky platí k tomu, jak jsem mluvila, o moci svaté krve, kterou bereme nadarmo. Někdy boží zbroj máme to i ve vyznání, mnoha z nás se to modlí, ale někdy prostě zase se to stalo mlínkem. Pomodlili jsme se, nepřemýšleli jsme na tom. Proč vlastně mám tu přilbu spasení? Protože člověk, jak když vidím, že se za to pomodlí a potom mluví, co bude s těma našema dětskama tam a já nevím, jak se tam dostanu a co teď bude s tím a já a tak dále, no tak to jako, to prostě není boží zbroj. Dejte si pozor, co teďka opravdu říkáte a říkáme, protože když se mám každý čas modlit, když to právě přijde, radši si očistit ten jazyk a Hodně se to učíme, učíme se to všichni, ono je jednoduše něco slyšet a vypadá to tak jednoduše, to vyznávání, že je to jednoduché, že je jednoduché se modlit v jazyku, ale když přijde situace, nebo v té televizi, tady ten program a toto všechno, tak je to, pardon, já jsem si napit. Ale potom to praktizovat, to je právě ta... Teď, jestli se prokáže naše víra a jaký máme ten charakter. Takže každou modlitbou a prozbou. Když máme například štít víry. Štít víry je, že odhání ohnivé šipy toho zlého. A Radek o tom tady minule mluvil. A naše cesta je taky dopředu a nahoru. To není jenom, aby jsi odrážela stál, ale pořád máš jít dopředu a nahoru. Pláš chválí máš mít, že náš Bůh je Bohem života. Odmítej ducha smrti a pekla a všechny tady to zastrašování a úplně obdivuju ho právě i ti zdravotníci, kteří v tom jsou a lidé úplně v tom plném proudu, tak není to jednoduchý. Vím, že máme mezi námi i lidi, kteří pečují o staré lidi, jsou v těchto domovech a je to prostě těžký, ale v Pánu Ježíši je ochrana Boží a uvědomujeme si i to, že tak, jak jsem řekla, že jak jsem slyšela opět, polaž ruce na ty roušky a pomodli se. Když něco děláte, vy zdravotníci, vy můžete, vy máte požehnání, pomazání, lékaři, zdravotní sestry, laboranti, vy se můžete vlastně i tak modlit, a i když vás nevidí. A teď, když máte Ušky, tak mě řekla jedna sestra, to je výhoda, já jdu po ulici, čekám tam e, ve švadlence a můžu se modlit v jazyku. Samozřejmě nikdo nevidí, tak aspoň i tohle můžeme v tomto směru vzít pozitivně a vy to můžete taky dělat. Představte si, kolika lidem, ani byste si to viděli, pomůžete. Jednou nám to všechno bude zjevený, protože na co šáhneš, má být požehnané, kam kročí tvoje noha, má být požehnání. Ať vás pán mocně chrání a posiluje a ať se to tak děje. Takže buďme tohoto, víte, že máme boty pohotové k evangeliu, to jsou boty, které nejsou někde, že schodíme jak slon v porcelánu, nějaký Kanady, jak řekl kdysi jeden kazatel, ale jsou to boty z jemné kůže, že vlastně cítím, kam chodím, takže bys měl vědět, měla vědět, kde se pohybuješ, kam chodíš, na jaké hranici seš a za co se modlíš, že si to děláš správně. Toto všecko je ono. Proto nám Bůh dal prostě i ducha citlivosti, toho vnímání, ne přecitlivělosti, ale toto. A když se modlíš Boží slovo, tak věř, že se nenavrací zpět s prázdnou. Vyznávej, že je to slovo, které je právě pravda, proti pravdě neobstojí lež. Když jsem ospravedlněná na Ježíše Krista Nazareckého, neobstojí tam nespravedlnost. A když je, že, že se nepřiblíží 91. žalám, teďka hodně, hodně prostě je, v, a i v té chvále je úžasný, a je taky prostě do situace, že když jsme to zpívávali a nic nebylo, tak to je takový jiný. Ale když to najednou člověk zažívá a může si to, tak se to oživuje. Bůh teď v tento čas na to dává tu sílu. A to je tak právě, že vím, že když se to modlím, že to slovo, že žádná rána se k mému domu nepřiblíží, že jsem přiklitá krví, že mám tu hranici tam a že Bůh to ochraňuje. Takže věřte, prosím vás, tomu. Takže modlete se. A už se blížím k závěru, protože my křesťané se musíme soustředit na to, ne jak se cítíme, ale čemu věříme. To jsem řekla taky na začátku, tak já vám to znovu opakuju. Takže, jo? Duchovní svět se totiž neřídí tím, co si myslíš, ale tím, co říkáš. Amen. Máme před sebou úžasný čas. Já vás tomto pozbuzuji, zhodli jsme se na tom s Radkem a i, že budeme si více vážit společenství, budeme si vážit více bohoslužeb, nebudeme jenom tak lehce zanedbávat, budeme si vážit rodiny a práce, nebude se tak lehce už reptat na práci, jenom tak, že mě to nebaví. Budeme si vážit všeho, co máme, protože opravdu Bůh nám ukazuje a já vám chci pozbudit v tom, že, jsme si, vědili, že není to samozřejmost, že jsme se mohli scházet. Nebyla samozřejmost, že jste mohli jezdit na výlet. Aspoň tady vidíme, že všechno, cokoliv jsme mohli žít, je milost. Chodit do obchodu, koupit si nějaké boty, oblečení a nevím všechno, jít do restaurace s rodinou, mě dobrý čas, všechno je boží milost. Není to samozřejmost. Vidíte, že ze dne na den se to mohlo změnit. A museli jsme všichni poslechnout a možná jsme a i chtěli. Takže nenechme se zastrašit samozřejmě, ale neberme to jako samozřejmost. Je stále za co Bohu děkovat, protože Bůh chce aby se autorita tvoje i moje v jeho jménu pozvedla aby už nebylo znevažováno jeho jméno ani jeho slovo. Aby nebyla pošlapána církev a nebyla ta sůl, která je pak vyhozena a lidi se nám smáli. Takže buďme ti, kteří, prosím, pokud máte problémy s neodpuštěním mezi sebou, pohádali jste se, držíte si hořkosti křivdy, zbavte se toho. Protože tím víc tady Bůh bude jednat v těchto časech jenom s těmi křesťany, kteří chtějí kteří se chtějí pokořte se před pánem, ne před lidmi samozřejmě. Ty buď zdravě sebevědomý člověk, že si boží dítě, asi vyslane z božího království, ale tam, kde je potřeba, si to dej na pořádek, odpustí sám sobě. Já jsem musela sama sobě taky odpustit, protože jsem byla tak potom na sebe naštvaná, že jsem se vlastně na to dívala, že jsou teda něco, sám čtu, modlím se a pak to udělám jinak. No prostě jsme lidi, ale Bůh je dobrý, který pomáhá. A chci opravdu říct, že aby jsme byli taky součástí toho, co je tam řečeno, že celosvětově církev Bůh přichází ve své slávě. A když nám před 20 lety řekl, brzy přijde pán slávy, to je úžasná věc. Ale nevíme, jak to bude, Asi, kdy bude vytržení, že? Co bude? Bůh chce prostě zachránit lidi, on je miluje. A potom chci taky říct, že budu teďka mluvit ke sbírce, ale chci se i vrátit k tomu, co se týká Radky Amany, protože jste na to hodně reagovali, velice vám za to děkuji. Velice vám děkuje a pozdravuje. Uh, já se nedívám na, já nesnáším to, a když to lidi dělají, a i když mě to třeba taky někdy nezaujme nebo něco, mám něčemu výhradu, tak nedávám palec dolů. Když dám, tak palec nahoru, aby mě to nezajímá. A tak, jak Radek řekl, nejhorší je to, že když lidé se dívají na kázně, křesťanů, dokonce třeba z milosti nebo tak, a dávají druhým pastorům palec dolů, to je, nejsme přece v nějaké aréně otroku, že se řekne tak a končíš. Že to vůbec lidé se neví, a že za toto taky jednou budeme souzeni jak jsme se k tomu vyjadřovali, protože jsou to boží služebníci každý jeden. A jestli ho můžeš nebo nemusíš, mus, dávejme si na to prosím pozor. A to chci říct kvůli tomu, že ta radka na Facebooku, já jsem ráda, že mě to někdo poslal, že já na Facebooku, já sice mám, ale málo tam jsem, ale připoslala mi to jedna sestra, jak tam prosí, že vlastně tam ten koronavirus přišel a tam mají opravdu Těžkou politickou situaci jako vůbec, na to, že ze dne na den se to mění, všichni se musí zavřít, zůstali doma 12 dětí samotný. A vlastně potřebovala více podpořit protože, e, na to, aby mohli nakoupit obrovské zásoby, aby mohli vydržet do tam nesmí nikdo e, bez, v karanténě vít vůbec ven, ani do toho obchodu. Ještě se neví, jak dlouho. Teďka já jsem si s ní psala ještě včera večer do toho, se jim, aby jsme se modlili. Jsem šťastná a velice děkuji všem, kteří jste reagovali, že opravdu i každá stovka jí pomůže, protože pro nás stovka je nic třeba. Jdeš do obchodu a co dneska za stovku, že koupíš máslo, chleba, i když bohu, díky bohu za to, ale já to nechci znevážit, ale že ta stovka pro ně je velká finanční částka. Oni si za to můžou nakoupit více jídla a i léky, protože nebudou moc chodit ani k lékaři nic a, ochra, a mají tam vlastně člověka, kterým chrání tu farmu, nějakého masaje, a ti, kteří okolo ho berou, že kdyby tam nebyl, tak oni normálně tam přepadají. Tam je opravdu těžký život, já obdivuju Radku, že to vůbec tam zvládá, už jsem to říkala dřív, a i když ještě nebyly tyto nepokoje tam takzvaně, a opravdu buďme vděční za to, co máme tady, že žijeme v klidu, v pokoji, že máme doma teplo, že, že si můžeš pustit internet, televizi, být s bratrem, sestrem přes internet, cokoliv teďka na bohoslužbě, tam to tak jednoduchý nemají, tam jde i už o život že, už, že když do a nemá ví, tak ho zbijou, můžou ho i zabít, protože říkala, že Běloch je tam teďka nevítaný, protože že to z Bělochy přišlo, takže opravdu je těžký i rasismus v tomto směru. A strach, tak a, a spousta a, prostě věcí zlých je tam, takže velice vám děkuji za to, ona vás pozdravuje, a ještě když na nakoupit, tak všechno dobře dopadlo, co se týká policie, aby s těma zásobama mohli projet, že je dvakrát kontrolovali, nechali, ji, ale ještě se jim pokazilo autovolán, takže museli do servisu, všechno zvládli, všem velice děkuji. Já jsem byla překvapená, kdy lidé rychle reagovali, a i takový, o kterých vím, že sami potřebují pomoc, ale fakt, že 50 stovka, ona tam děkuje, tak já vám to vysvětluju, že vám děkuju a posílám od ní pozdravy a prosím taky hlavně za modlitby. Jsem děčná, že i přesto všechno, když se nevidíme, také s Radkem děkujeme za vaši podporu, církve, služby, vážíme si toho moc a chci tady znovu říct, co se týká sbírky, že znovu přečtu slovo Filipským, jak jsem už četla, každou modlitbou, prosím tě, dej tam jen do toho Filipským, ať to nemusím hledat, já si to přečtu už tady z toho. 4, 5, 7, děkuji. Vaše mírnost, ať je známa všem lidem, pán je blízko. O nic nebuďte úzkostliví, ale ve všem oznamujte Bohu své žádosti v modlitbě a v prozbě s děkováním. A pokoj Boží, který převyšuje všechno porozumění, bude střežit vaše srdce a vaše myšlenky v Kristu Ježíši. Amen. Takže Boží myšlenky, toto patří, co se týká, už ke sbírce mluvím, a i tím, co se týkalo vlastně grace, abych vyřídila pozdraví, abych vám poděkovala, protože i v Biblii v přísloví 19.17 je napsáno, že kdo se smilovává nad chudým, půjčuje hospodinu, odplatí mu za to, co vykonal. Amen. A já jsem jí říkala, já jsem taky momentálně měla nějaký vydání, měla jsem pokažený auto, tak jsem vlastně, a potom jsem řekla, ne, to teda ne, to, to vám nedá, aby boží láska a soucit prostě, říkám, jsou sama doma, ušetřím něco na jídle, říkám, musím poslat, jako to ne, že bych jako měla nějakou náboženskou povinnost, ale boží láska a soucit, vás nenechá v klidu, abyste neposlali aspoň něco, protože 12 dětí je tam a já chci říct, buďte vděční, znovu poukazuji na to, kde jsme a jak se máme. I přesto, že se teď nemusíme scházet. Vděčnost v Bohu otevírá široce srdce do jeho přítomnosti. To je ta pokora, když jsi vděčný, ne, že se prostě budeš válet na zemi a jenom brečet, nebo dělat ze sebe prostě nějakého náboženského, eh, to nebudu říkat, ale chci říct, Buďme takto vděční jeden k druhému. A ještě chci říct radce, že já jsem to nečetla, ale jedna sestra mě řekla, viděla jsi to ten odkaz, kolik lidí tam dává hnusný na ní odkazy, na to, co ona že prosila. Já to nečtu, mě to nezajímá, já mám svůj názor, můžu si myslet o nic, co chci, o, če o čemkoliv, jak bych to dělala, nedělala. Je to člověk, je to křesťanka a jsou tam děti, které jsou k pánu a prostě takhle se nemůžu chovat. A znovu říkám na ten palec nahor, nebo ty komentáře, to, to, není dobrý. A ten člověk, kdo toto dělá, nebo lidé, tak to není správný. Když to řeknou nevěřit si, prosím, ale když to dělají křesťané, raději, a se zdrží komentáře. A ještě chci říct ke sbírce, co se týká jako celkově a vůbec to, že se tak žehnáte. Při slově 11.25. Štědrý člověk bude prospívat, ten, kdo nápájí, bude také napojen. Amen. Takže toto je slovo ke sbírce, ale ještě chci říct toto, co se pořád mluvím o tom pokoji a její mysl. Myšlenky, které mají moc. Chraň svoje myšlenky, protože z nich pramení slova. Vidíte? Chraň svoje slova, protože později se stanou skutky. Chraň svoje skutky, protože jsou základem návyků nebo zvyků. Je to tady slovensky. Chraň svoje zvyky, protože oni vytvoří tvůj charakter chrání svůj charakter, protože oni určí tvůj osud. Takže změň svoje smyšlení a změníš celý svůj svět. A když se změním já a ty, změní se jí okolí kolem nás. Můžete na to říct amen? Amen. A teď šalom. Uh, víte, že jsme si četli i v tom prostěově, ale já to asi ještě přečtu. To bylo Vianovi, Janovi, myslím, 21. kapitole. Teď si nesu jistá. Ještě, jestli vydržíte, vydržte. Ať se pozbudíme. Ano, je to tady. <coughs> 20. kapitole, pardon když už pán Ježíš prostě byl na kříži, zemřel, byl dán do hrou, pak z mrtvých, ale učedníci to ještě nevěděli. A když byli, to je 19. verš, když byli večer téhož dne, prvního týdnu, v učedníci byli ze strachu před židy zhromáždění za zavřenými dveřmi. Přišel Ježíš, postavil se doprostřed a řekl jim, pokoj vám, pokoj vám, vidíte, pak, když, když to řekl, ukázali jim ruce a bok. Radovali se učedníci, když viděli pána. A Ježíš jim řekl opět, pokoj vám. Po druhý, teďka přejdu až k 23. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny, komu je zadržíte, tomu jsou zadrženy. Proto jsem pozbuzovala, abychom odpustili druhým lidem i sami sobě. A dál, až 26. verš, když vlastně Tomáš byl, jako řekl, že to já uvěřím, jenom až to uvidím, tak když tady zase přišel před zavřenými dveřmi, postavil se do prostředních a řekl, pokoj vám, takže třikrát. Vidíte? A co znamená pokoj, o slovo šalom? Pokoj hebrejský znamená mít se dobře. Abyste byli chráněni, a teď to přijmejte prosím na sebe, já to beru taky na sebe, abyste byli chráněni v bezpečí, abyste mohli žít v pokoji a v klidu. Pokoj boží zahrnuje pojem žádný nedostatek, žádná potřeba. Šalom je hojnost, dostatek, bezpečí, dobré vztahy, prosperita, úspěch. Je jedna z definicí nic chybějící, nic porušitelné a žádný nedostatek. Šalom znamená mít se dobře, dařit se, aby se měla dobře vaše duše, aby se měla dobře vaše rodina, abyste se měli dobře doma, aby se vám dařilo v práci s dětmi, v manželství, při vcházení, vycházení, cestování, aby se měla dobře vaše mysl, šalom, pokoj, který převyšuje každé pomyšlení. Amen. To je přesně to, co pán, podívejte se, byli vystrašeni, musela být situace zavření. A když tam přišel, řekl, pokoj vám. Toto všechno obsahuje jedno slovo a přijmi to na svůj život. A děkuji za to pánu, že on chce aby se dařilo naší duši, jak je to i v třetí Janově listě, aby jsme měli pokoj v duši, aby si byl zdravý, aby si byla požehnaná ve své práci, ve svých financích, cházení, všechno. Od té doby, když jsem toto slyšela, prostě jsem si to četla, tak ráno jsem s vděčným srdcem, děkuji všem a žehnám bratry, sestry kolem nás, tak se s Radkem modliváme, že šalom, ať se vám daří na cestě doma i všude, a abyste měli pokoj Boží. Takže Děkuji, že jste si mě vyslechli. Děkuji za to, že podporujete práci pánovu svým životním stylem, svými modlitbami, s tím, co mluvíte, jak jednáte, svými financemi. Děkujeme velice, ať vám to pán bohatě požehná. Děkuji, že nezapomínáte a máte soucit a lásku vůči chudým, kterým je také potřeba pomáhat i starým lidem, protože i v Biblii je napsáno to, jako byste činili mě, říká pán Ježíš. Takže mějte v tom moudrost, buďte požehnaní, požehnaný celý týden přeji. Ať se vám daří a příští neděli už by měl být radek tady, ve středu se vrátí, takže ať pán požehná jeho slovo, ať nás znovu pozvedá a budeme očekávat dobré věci. Věřím tomu, že se brzy budeme vidět společně, ale využijeme ten čas aspoň takto, takže děkuji vám za pozornost. Amen.